Jednou z nejvýraznějších posil pirátské obrany se stal Tomáš Kudělka, který po 5 letech opustil Vítkovice. V nadcházející sezóně bude působit u Pirátů, i proto jsme si ho pozvali k prvnímu povídání do našeho studia. Vítám vás u nás, komu to je, Tomáši? Ahoj. Co se přihodilo, že jste po 5 letech zvolil změnu prostředí? Tak víceméně to vzniklo tak, že po sezóně mi volal Růža, že by měli zájem a kluby se dohodli na hostování a tím pádem jsem tady, takže to byla taková rychlejší akce. A jak vy osobně tu změnu vnímáte? Já se na to těším, pro mě to je výzva nová, určitě nové prostředí, hrát pod Růžou, takže já se na to těším moc. A jaké bude podle vás to hraní pod Vladimírem Růžičkou? No určitě těžké, no, protože Růža je jako akurátník a bude vyžadovat max od nás, takže... A říkám, já jsem tady o toho, abych hrál a ne abych mluvil, takže... Kdybych to měl zhrnul, tak se na to těším. Jako zázemí tady je krásné, super a doufám, že se naváže na minulou sezonu. Je ta minulá sezona taková motivace nebo ten hnací motor pro ten trénink a pro tu přípravu, aby se povedlo navázat, jak jste už naznačil? Já si myslím, že kluci tady odvedli před rokem kus práce a určitě je na to vlastně navázat. Myslím si, jak už jsem zmínil, před rokem ta sezona z jejich strany bych řekl, že byla úspěšná a doufám, že to zopakujeme i letos a uvidíme. No. Já už se těším, až budou nějaké zápasy, tady to trénování, říkám, už ať jsou zápasy, ať můžeme hrát teď. Jedním z týmů, který bojoval s Piráty o předkolo, byly i Vítkovice. Jak vy osobně jste vnímal Chomutov jako soupeře? Nepříjemný soupeř, hráli takový ten Růžův styl, nepříjemný, urputný a já jsem třeba jezdil rád, my jsme se měli vždycky o den dřív, takže člověk se na to mohl nějak nachystat, ale byly to hodně těžké špíly a to samé u nás, jo. Hrál tady vlastně Červus a bylo to těžké, jo. Taky Chomutov to dokázal, že skončili tam, kde byli. Po základní části a co by za to dali ostatní týmy. A vy jste zmínil jednoho z lídrů, Romana Červenku, tím letošním by měl být Ivan Huml, kterého ale taky dobře znáte, protože jste ho bránil ve Finsku, tak jak si vzpomínáte na vzájemné zápasy s Ivanem Humlem? Tak já si hlavně pamatuju, že Ivan hrál za Karpat, nebo za Kerpet a určitě nepříjemný tým a celkově oni měli kvalitní tým a byli dobří. Ivan dělal hodně bodů, nepříjemný hráč, takže si myslím, že bude hodně prospěšný i pro Piráty letos. Vy jste ve Finsku působil na 2x, teď vás čeká první kompletní sezona mimo moravské týmy. Jak velká změna to pro vás je? No, změna to pro mě bude, ale říkám, pro mě to je poprvé v kariéře, co budu hrát v Čechách a já se na to těším. A moje žena se na to taky těší, pro nás změna, poznáme zase nové kamarády, město. A si myslím, že tady ta organizace funguje správně. A my se na to těšíme, já se na to těším. Zase to uvidím tu ligu z toho opačného konce, z těch Čech, z těch Vítkovic jsme jezdili sem, vždycky o den dřív, teď to bude zase naopak. A člověk má oblíbené týmy, neoblíbené týmy. A tady to tak taky je, jo, že třeba přijedeme někam, kde Chomutov třeba bude hrát líp, než hráli Vítkovice, takže já se na to těším. Z toho, co říkáte, mi vyplývá, že tedy budete s celou rodinou tady v Chomutově? Ano, takový je plán. A zmínil jste oblíbené, neoblíbené týmy. Jak to máte vy osobně? Na koho se vám třeba hraje líp, na koho hůř? Já třeba tím, že jsem ze Zlína, tak hodně rád hraju ve Zlíně. Vím, že hodně kluků z extraligy tam nerado hraje. Mně to nevadí, je to takové vyhecované. Tam přece jenom už jeden z těch posledních starších, nebo jedna z těch posledních starších hal. A víceméně ta Morava vyhecovaná taky. Nějak si nevybírám. Nemám moc v oblibě jezdit třeba do Litvínova, to zázemí je tam takové všelijaké, ale to chápu tak, že to vlastně bude derby teďka, že? S Píšťalkama, takže se na to těším, jo. Určitě to poznám jinší derby. Moravskoslezské derby bylo parádní s Třincem, takže uvidíme, jaké bude tady derby, určitě bude super, takže to. Říkám, já už chci, ať sezona začne, ať
přece jenom ten minulý rok jsem byl zraněný, ten konec už jsem vlastně nehrál, jsem po operaci a taky už mě svrbí ruce a už chci, ať se hraje, ať už jsou zápasy a tady to léto, to je takové okurkové období, ale liga je liga, že? Přesto i v přípravě máte poměrně kvalitní soupeře a zvučné, tak na koho se těšíte? Příprava musím říct, že jako týmy jsou silné, což je správně, protože o to význam to dá do soutěže. A tak asi určitě každý řekne Omsk. A pak tam mám, myslím, Nižný Novgorod. S těma jsme hráli i před rokem s Vítkovicema na turnaji v Třinci. Kvalitní soupeř. A ještě dvakrát jedeme do Plzně. Nebo s nima hrajeme. Určitě Liberec, nepříjemný tým taky. Takže ty týmy jsou kvalitní, což je fajn. Aspoň nás to nachystá. Takže já se na to těším. A vy jste zmínil, že rád hrajete ve Zlíně. Jak moc specifický pro vás bude zápas s Vítkovicemi nebo ve Vítkovicích po těch letech tam? To vůbec si nedovedu představit, to bude úplně něco nového, vůbec nevím. A to jsem se díval, tak myslím, tam hrajeme hned druhé kolo. A mám tam spoustu kamarádů i na ledě, i mimo led. Samozřejmě to bude určitě stranou, ale já se na to těším, říkám. Já víceméně v tom městě žiju, takže určitě se budu chtít ukázat v dobrém světle a něco s tam odvést. 3 body by byly super. Čím víc, tím líp. To chápu. Na co se mohou těšit chomutovští fanoušci ve vašem podání na ledě? Jak byste sám sebe charakterizoval jako hráče? Tak uvidíme, co po mně bude chtít Růža. No. Takže uvidíme. Říkám, já jsem tady o toho, abych hrál a tým, myslím si, že každý z nás bude mít nějakou roli a jakou mě Růža dá, tak já se budu snažit splnit na 100% a by byl spokojený, by vedení bylo spokojené, by jsme dělali body a by v té tabulce jsme byli tam, kde máme být. Jo, Tomáš, děkuji za příjemné povídání a přeji, ať se daří. Děkuji.